Takže ahoj, já vás tady vítám. Já se jmenuji Štěpán Foreš a jsem majitelem YouTube stránek, taktéž Štěpán Foreš. No a jelikož vlastně teprve začínám, mám tam pouze první video, které je směřeno k mojí nejoblíbenější zpěvačce Gabriele Gunčíkové a je to video v podstatě o ní. A tak vlastně vám chci přiblížit, jak se k tomu kanálu dostat. Každopádně určitě bych jsem chtěl rozšířit svůj sortiment tematických videí přes různé, já nevím, když navštívím nějaké koncerty, když někam pojedu na výlet, něco vyfotit, tak určitě vám to tam hodím a je to vlastně v podstatě kanál úplně všeho druhu. No a jak se k tomu dostat? Tak každopádně je to na stránce youtube.com, no a do vyhledávače napíšete klasicky Štěpán Foreš. Tak, jsme tady. Máme Štěpán Foreš, no a tady to druhé, jelikož vlastně ten první je taky můj, ale tam už v pohodě neznám heslo, ani přihlašovací jméno překvapivě, tak tam už moc nehážu. Každopádně videa z toho předchozího kanálu najdete pod tím, tady Gabriela Gunčíková, když byla na televizi Barandov, tady když byla ve Slavičně, to je vlastně video z koncertu, když jsem byl v Praze, taky tam najdete videa z Bratislavské zoo, kde jsem byl na dovolené a tak dále, to je ten první kanál. No a ten druhý to je tady takže tento druhý, když se na ně takhle kliknete, tak vidíte, že opravdu videí tady zrovna moc není, je to tady pouze Výlach Gabriela, což je vlastně pouze 8 zhlédnutí. No a což je v podstatě 8 zhlédnutí pouze jenom, ale jak jsem říkal, pořád vám budu dávat různá videa a tak dále. Třeba dneska určitě se můžete dočkat na to, když bylo velikonoční pondělí, jak tehda ten den bylo, nebo neděli před velikonočním pondělím, jak tehda ten den bylo. Strašně moc ničilo, takže to se hned po tomto reportu určitě se na to video těšte, no a budu rád, když tedy navštívíte ten můj kanál, ještě jedno youtube.com/Štěpán Foreš, tam se určitě budu na vás těšit, no a teď vám pustím kousek z mého úplně prvního videa Výlav Gabriela. Děkuju moc za návštěvu, no a přeju hezký den.